Strana 27, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle nákresu čtverce doplňte zápis. Tak vidím zde čtverec KLMN, délka strany KL rovná se 5 cm. A já mám doplnit, jak je dlouhá strana LM. No a to je jednoduché, protože jsme ve čtverci a čtverec má všechny strany stejně dlouhé, takže i strana LM měří 5 cm. To samé platí pro stranu MN i NK. A teďka, s kterou stranou je strana KL rovnoběžná? Čili rovnoběžné strany jsou protilehlé strany, a kdyby jsme je protáhli, tak nesmí mít nikdy spolu žádný společný bod. No, takže rovnoběžná strana s KL se stranou KL je strana MN. N a srovnoběžná strana se stranou NK je strana LM. Tak, podívám se na řešení. Výborně, mám to správně. Jdu do úlohy B. Takže tady vidím čtverec OPRS. No a je zde napsáno, že strana RS měří 4 cm. Takže opět se jedná o čtverec, takže nemusím moc přemýšlet o délce stran, protože všechny strany jsou stejně dlouhé, ale pozor, mám zde zjistit, která strana je kolmá se stranou OP. Takže strana OP je tady ta která je kolmá, s ní svírá pravý úhel. Tak. No a jsou si dvě možnosti. No samozřejmě jedna je tady ta. OP je kolmá se stranou OS. A OP je kolmá se stranou PR. Tak, podíváme se na řešení. bezvedný. Čili já dokážu ze z nějakého nákresu doplnit zápis čtverce.